Čus lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska tady máme třetí díl ze hry Raft, tady se Zizem, čau Zizo. Čau. Yes. Druhý díl jinak, kdo jste ještě neviděl, tak je u Zizi na kanále, odkaz máte dole v popisku pod videjkem i na jeho Twitch a na můj Twitch, kam se snažím já streamovat každý den, takže tak. Kamo, já než jsem odcházel, tak jsem se najedl a nebyl jsem tady asi 5 minut a kam už mi chybí zase jídlo, ty voko. Tak to jo. Hej, my tady máme, ne, nemáme. Ty vado, raci hnusný špinavý. Tak tady kam udělat. Ty raci jsou strašný, jako. Takže jo. A jinak lidi, pokud někdo máte raft, tak mi, nám to můžete napsat dolů do komentářů. Tak můžeme třeba pak udělat nějaký server, třeba na Twitchi, a že bychom streamovali. Jo? A že bychom streamovali prostě s fanou. To mi mega nové. Jo, to bylo mega, jo. Hej, nemáš nějaký provazy, prosím? Mám 6, klidně tě nám. Dík. Tu máš. Třeba na ten porod. A dřevo, dřevo. Jinak nechceš špádlo? Tady máš jen tak jakože, víš co? na styl. Nápadlo asi nepotřebuji. Jinak v minulý díle, jestli se ten neviděli, tak se určitě pojďte podívat na můj kanál. Tak jsme udělali tady tu tabulku, zabili jsme loupáka a žraloka a udělali jsme tady víc těch collection netů, takže už jsme přežili jinak 7 dní lidi, což je docela hodně podle mě. Jako, to jsme noci. Docela dobrý, jako. Jako jo. Přesně to je. Jako, není to špatný, jo. Hej, nemáš dřevo? Mám 37. Nice, stačí. Mi, jenom polovinu mi dej. Dá se nějako splitovat? A když na to... Když klikneš pravin, tak můžeš jedno. Jo, jako kam, no. Když dáš tab, tak to normálně přetahuješ jako v Minecraftu. Takže mi nestačí. Pět mi. Ještě pár. Asi možná stačí. Jo, to a nestačí. Mám hlad. Je zdu chytat, jo. Okay, já jdu zase. Hej, mám kam, jsem koupil šroub nebo hřebík. Ten jsem ti dal já. Okay, dík. To docela tady jsou o, ne, já dal vlajku, teda plachtu. To docela jsou tady jako velký vlny, co se to budem kam. Přesně tak. Jako jak mám ještě ten hlad, ne, tak nemůžu běhat, takže jsem úplně strašně pomalej. Jajks. Ty collection ty jsou úplně super. Ale úplně totálně, jak ještě máme už víc, tak prostě furt to plný. Já mám 3 barambory, nice. Já jdu zasadit, aha. Prý to potřebuje vodu, hej. Tak dáme tomu vodu. A čemu? Ty sazeničky. Oni a... jinak nerostou. Tak ta musí tam být ta přehrátá, ne? No, no, se vařená, no. A ono pak můžeš udělat takový zavlažovač. Kámo, prostě, já jsem si kupoval tu myš a frajera a říkám. No, takže 2 HyperX podložky a 1 krysu. Jaj, kámo, já mám zase tu velkou rybu. Fakt? Bazuku? Jo. Tak, ale oni pak dávají hrozně a to není moc, bazuka. No. Proč to oni, bazuka, prej se to jmenuje. Tady je raw salmon a raw jo, ale catfish. Oni tomu říkají bazooka, no, jasný, víš. Bazooka, jajks. Raftáci tomu říkají tomu, bazooka, okej. Okay. Jak tomu budem říkat? Tomu budem říkat uchoplesk. Jo. Dobrý. Kam jak potom chodíš, jsem mega najetý. Pomalu? No a jak potom chodíš? Jo takhle. Kam mám furt samej hlad. Já si, jako mohl bych si udělat ten fishing rod, že jo? Mám provazy. Já ti můžu já dát, dělám ty collection na ty, víš? Jo, já dělám furt ty collection na ty, no. Koukej na to. Už jich máme hodně. Jako jo, ten mega najetý, jako. Hej, ještě by to chtělo tady do té levý strany udělat, asi. Si myslím. Asi Máťo. Jo, no. Kolikže mám těch? Oho, 45 dřeva, 48 plastů. Ty vůbec 45 dřeva, to kde to bere, že tady žádný... tak tady budeme, uděláme ten barák, jo? Ok, ukáž, kde? Yes, kámo.
Tady ještě, ještě bych sem to asi tak, takhle vyrovnal. No, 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 přesně. A tady uděláme barák. Já nemám vůbec dřevo, já mám taky plastu, mám 31, ale nemám to dřevo. Jo. Já zase taky nemám dřevo, mám hodně plastu, ale nemám dřevo. Jo, to je fakt takový divný. Ale ty collectionet je to jistě, jako. Takže dobrý. Jako jo, no. Asi ani víc už to není potřeba rozšiřovat, protože ono to má takovou... No já bych to ještě dal tady, hej, tady bych další 6 collectionetů doleva. Tady, ne, asi jo, no. Jo. A pak už bych to nechal, no, to už fakt chytáme všechno. Ale my to máme až moc velký. Hej, ne, já to tady takhle zarazím, ok, že tady udělám podlahu. Ne, tady bych ještě udělal dva, tady ještě dva bych udělal. Nebo jeden a tady bych dal platformu, chápeš? No, jeď tam tam, takhle. Jo, a tady bych dal ještě jeden collection. Yes. Oh, Racek! O, Racek! Zobij ho, zobij ho, zobij ho. Kama, nemůžu moc utíkat. Dostal. Cipni! Nice. Pum. Já bych udělal ještě, pak udělal bych tu farmičku, hej. Dneska bych udělal nějaký, jako, nějakou část toho baráku. A udělal bych, nebo či bychom dneska udělali farmu? Já bych udělal ten barák, kámo. Ok. Hlavně je vždycky barák, než kámo nějaká. Jo no, zahrádka. A tady bych pak udělal fakt tu zahrádku. Protože ona pak, když ji udělám větší, tak ona nám to bude dávat hodně jako toho jídla, si myslím. A kam teďka jsme chytili pár sudů, takže to je úplně mega dobrý, protože v těch sudech... Já to vidím, no, to je pár. ...lidi hodně věc. Tam vždycky dostaneš jako hodně od každýho, no. To je celá jako najetý. Zazaj to. Počkat, já jsem plibat highly useful. To je nějaký bucket, ale já nevím, co to je, jako úplně. OK, vzal jsem si ho. Co s bucketem? Bucketem. Hej, co mám dělat s tím bucketem? Já bucketem? Vůbec netuším, to jo. X to remove. Já ho nemůžu placenout, já s ním nemůžu nic udělat. Děláš si srandu? Ale vidíš, jak už je skoro mrtvej? Nekoukám se. Se ho bojíš, jo? Jasně. Já se bojím tamhle teda... napravo je nějaká věc, tam může být zase recept nebo něco. Tak já tam styčím vlajku. Jo, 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 nějaká loďka. Nice. To docela řádně to uháním. Ty vedo, já mám zase hlad. Já jsem strašně hladovej. Chytám tady kryby, mám. Kam, ty bys mi na to chytil ten žralok lidi, ty, aby jsem se tak uhám. Kámo, kdybys mohl na ten prut chytit žralka, ne? Kámo, ale to je jak... Vůbec, jak kdybys měl nějaký motory, to letí jako docela dost velkou rybičku. Tak máš nějaký rybičky, cibulku tady. Tak máš, tady to si vám, to je jídlo však. A tu cibuli můžeš i zasadit. Já tady toto, já už jsem to zasazoval, když já bych tady udělal hej víc, větší tu... tu... zahrádku, nebo prostě víc těch potů, chápeš? Ano. Kolik to stojí? Hej, 6 dřeva a 4 provazy. Tak to bych dělal. A co? No ty, ale tyhle ty, jako nasazeníčku, chápeš? No je to jedno. Já jsem to kam přemístil, tady to. Když jsem to udělal, kámo, někam tak... Hladem. Jo, ale já mám hlad, kámo, úplně hrozný. Tam se ti dělá asi ryby. Já to vidím, no, ale dělají se hrozně pomalu. Jdu kam tady plavu věc, tak... Ale dává to jako dobrý hunger. Já si teď udělám to, žraloka... ...a rybičku. Krása. I guess. Já mega fakt ne. Jsem rád, kam, že jsem si ten raf koupil, že jo, líčka jenom doporučujeme to. No, kdyby jsem to hrál, tak nevím, nevím, jo, ale mě to taky bavilo. Zase tak těžká hra, ale hej, jako s kámošem je to úplně mega. Jo, no a ještě jak takhle natačíme, fakt je to úplně úžasná hra. A je to tady strašně moc, co ještě prozkoumat a fakt... Jako, a, či, musíme si pak hlavně naše tři dřevo, aby jsme měli pak na nějaký žebřík vyšplhat někam na ten... Jasně. Já bych tady udělal jako, že chápeš, věž. Nebo jako nějak, nějakou jo, maják, to něco to bylo jako... dobrý, no. Chápeš. Pádlo. Zničilo se mi. Pádlo, 4 plenky, já potřebuji jeden plank.
My nic nemáme. Zapadlo. Ok. Nice, dobře to je. A já hodím pak tu kotvu. Trošku doprava. Krása. Jako tu? Ty vado, ne! Já trošku to dá, super. Super. A teď počkej. Teď teda žebří, když chci postavit. Aha, já nemám dřevo. Máš žebří, máš ty hřebíky? Jeden. Aha, jo, dobrý, já mám jo, taky. Jo, dřevo už kam nemám ani 20. Jo, tak. Hej, jo, jde to tam postavit žebřík. Ale nevím, jestli vystačí. Jeden. To bohužel nejde. To si děláš srandu. Hej, tam. Počkej, a nejde to? Víš se, že bych postavil střechu? Ne, potřebujeme to udělat sloup, hej. Hej, tak to uděláme, počkej, hej, uděláme sloup, koukej. Tak, tady dáme na to střechu. Jo. Já mám hlad, takže... Ne, a... Racku, vypadni! Tak rypídlo. Racek nám to tady. Doprčit. O? What? Je to fakt... Čekaj, já to pochňápu. Hej, to bych chtělo spíš na tady to, čum, chtěl by to postavit něco jakože, nějakou jenom plošinu a na to bych chtěl ten žebřík. Ne. Já už tam byl, kámo, já už tam byl. Koukej. Nice! Jo, a já můžu ničit dřevo. Počkej, na mě, já už jsem taky. Já dostal mango. Oh, nice. Jak to ničím? Ečkem. Beru, no já mám sekeru, víš. Tak to je mega dobrý. Kámo, to je hustý. Jak a to ničím? Jak to ničím? A co ničíš? To dřevo. No to potřebuješ sekeru jak já. Poprosím, tady ještě necháš nějaký... Nech mi tady ještě jeden strom aspoň. A jak se to jmenuje? Stone X? Hej, pojď sem prosím, tady je kokonat. Oh nice. Já mám barvivo, hej, my můžeme udělat barvivo, chápeš? Oh. Kam tady melon? Vyhodit. Melon, watermelon. Hej, můžeš prosím tady vzít ten kokonat, co tady je? Ne, ty už mě se to pobaruješ. Tady na zemi, v tom listí. Tady. Okay. Tady pod tím listem. Já jsem stromy, počkej. A tady kokonat, a tady red seed, to vem. Kámo, potřebuji nějaký storage, vůbec u sebe nemám místo. A tak to už je všechno. Ještě yellow flower. Jo, tak celý jsme to sebrali, no. A dřeva z toho mám celkem málo. Já taky. Baby!
Tak jo lidi, tak děkujeme moc, že jste se koukali na tady to videjko. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, na Twitchi a na tak dalších sociálních sítích, které máte dole v popisku pod videjkem. Tak, tak. A jinak čtvrtý díl se té série bude u Ziza, tak se na to můžete podívat. Vyjde to asi někdy v průběhu zítřka. Takže tak se zatím mějte a zatím čus. Čau.